Ahoj, vítejte na kanále Jedním kolem, který se věnuje cestování na elektrické jednokolce. Dnes jsem se rozhodl svoji jednokolku otestovat až na její samotný limit ve skateparku. Překvapením pro mě bylo, že na takto hladké ploše se maximální rychlosti dosáhl za pouhých 3 vteřin. Co však takové překvapení nebylo, je, že tento základní model zvládne náklon pouhých 30 stupňů. Pokud toto budete zkoušet, mějte vždy na sobě chrániče, protože z vlastní zkušenosti vím, že pád na tento tvrdý povrch velice bolí. To je vše a posouvejte své limity. Enjoy!